My nefočíme. Nahráváš. Ano, krevní skupinu, no. Jako máš krví. Já to nevím. Já jsem to několikrát říkal, jestli to nechám zjistit, jestli mi to bude hodit, až někde rozbiju hubu. Jaká je tvůj mamčka, ale že je to táta? Já nevím. Já jsem se na to nikdy neptal. No. Ale to musíme zjistit. Ty mě Jo, takhle bude naše první společná schůzka. Adam mě bude držet, ty z druhé strany, a Kamila mě zjistí kreviť. Ano, přesně tak. Já se jí bojím. Tak se mu nedivím, taky máš ho. Toho nebudu ukazovat mamince. Ale ne, tak se hraje. Jemná. Dobře, že máš... Jemnější než ty. V jaké oblasti? Ne, fakt by mi to jenom zajímalo, jako máš krevní skupinu. Takhle fyzička nedávno určovala ve škole krevní skupiny sobě. Některým lidem to dokonce i chutná. Kerim. Ty lidi nejsou normální, jak by řekl Václav Klaus. Ten, kdo si myslí, že planeta je znečišťována, přece nemůže být normální. Můžeš si dát, prosím tě, na stole? Co? Ne, ona mě nechce. Ne. No, tak si jdeš.